Nacházíme se u Hermanické haldy v Ostravě. Tohleto místo jsem si pro toto specifické čtení vybrala, jelikož už mě vlastně dlouhou dobu tyhle krajinné objekty v Ostravě fascinují. A to proto, že jsou to jakési relikvie lidské činnosti a zároveň si je teďka příroda poslední léta bere zpět a vzniká zde velmi zajímavá fauna a flora a jsou to zkrátka hodně zajímavé krajinné místa. Ony všechny ty haldy vypadají tak trochu jako místa z jiné planety a možná to může připomínat nějaké krajiny ze snu a právě krajina a sny jsou témata, které se často v mých textech objevují, nejenom v textech, ale i v nějaké vizuální tvorbě. Takže bych u této haldy chtěla přečíst několik básní z mojí knížky, která nedávno vyšla na ostravském nakladatelství Bílý Vigvam. Knížka se jmenuje Na konci chodby je ráno a je rozdělena do několika cyklů, ve kterých píšu a ve kterých tvořím a z každého toho cyklu bych ráda přečetla několik básní. Varšava. Eliza kouří futuristické, Janek taky, Agáta mentolky, Karola slimky. Toť vše, co vím o Polácích. Zapalničky, popělničky, papírosy. Má první slova a nejspíš i poslední. Tví vlasy jsou ostrý. Mám z nich rozškráblej celý obličej. Jako vždycky si nepamatuju barvu očí. Aspoň mám důvod chtít je vidět znovu. Probouzím se s trsátkem přilepeným na noze. My baby will shoot me down. Bang, bang. Chápeš, aby sis nemyslel, že Nela tady bere každýho. Já nevím, já jsem řekl docela velkou pičovinu. A nejvtipnější je to, že já si to neuvědomil v tom okamžiku vyslovení. A to je který autor? To je Caravaggio. Vidíš to pozadí, to je psycho. Myslíš, že je to fotka, nebo je to nějakým způsobem oskenované? A jsou tam nějaké chyby? Ty vole, ne, podívej se na to ze spodu. Ježiši, to je lepka. Ty barvy. Vždycky, když jsem na výstavách, tak poznám, že je dobrá, když odejdu, s tím, že chci tvořit. Pamatuješ si toho barokního umělce, co má obraz v Domě umění? Ten Němec. Počkej, já tu mám sešit z dějin. Vyřešíme tu záhadu. Německý barokní autor, popravdě nevím vůbec nikoho. Nemám tady ani jednoho. Ha, tak si to projdeme takhle. Oni mají vnitřní online kameru, kde je druhé patro. Na druhou stranu. Ne, to jsem zase v hajzlu. Ticho, já jsem se ztratil v Domě umění. Nemám tady žádného barokního malíře. Zkusím projet jejich sbírky. A? Takže úplně mimo. Hans von Aachen. Baroko jak kráva. Jo. Víš, co bych si dal? Hovězí hamburger. To je hodně hluboké. To je velký výrok. O čem to mluvím? Tvarušky, klobas na česneku a pivo. Ta mucha mě tu sere už 2 dny. Já ji chci zabít, ale to nejde. Chceš sušenku? Já už půjdu do piče za chvilku. Protože já si připadám jak kokot. Prostě si myslím, že říkám pičoviny. Teď se mi vybavilo, co jsem říkal před chvilkou. A nechci říkat pičoviny. Já to nemám rád, když někdo říká pičoviny. Chceš tu sušenku? Ráno cestou domů už se před sebou ani nestydím. Hlavně neuvažovat. Stejně to udělám znova. Doma budu dlouho jen sedět a koukat. Nebo naopak dělat 100 věcí. Hlavně nemyslet. Všechno jídlo bude chutnat stejně. Hlasitost noci na max a druhý den hrobový ticho. A až budu mít sílu, ve sprše smiju špínu včerejšího dne. A večer budu chtít dělat to samý. Hlavně se neposrat.
Láska prochází nosem, ale my už si nerozumíme ani na těch drogách. Pohlednice online, životní styl. Víme, o čem mlčíme. Jde jen o to, být hezčí než kolotoče. Čím hůř, tím líp. Nahory s deštníkem. Je to hodně co říct, co vidět. Slunce žhne. Za tetelícím se vzduchem na vrcholu nápis Chybíš mi. A seš všude. I tam, kde se nekouknu. Zkusím se do toho nezamotat. Žízeň pocítím až v suchý krajině. A ty si preca voda. Tak zas naviděnou ve snu. Tvůj byt je opakem tvé duše. Existuje. S oknem vysoko, do kterého nakoukneš v jediný moment, když ti klepu popel do postele. Německo nebo Itálie, to máš jedno. Sleduju televizní stanici Letní louka. Předpověď počasí hlásí, který kytky porostou jako houby po dešti. Ale k čemu to je, když pivo tady stojí 2 kila? Kinder vajíčko ve večerce na pekařské dostávám i s dýškem erotiku, čeká za rohem s ostrým a tenkým jazykem, utíkám vstříc sídlišti v Kateřinkách. Členitý a krásný tvary kopců, jaký tě nenapadnou, jako karavan s expozicí umění ve stanu raději. Zas chcou po mně látky pro změnu stavů myslí.